Takže nazdar smečku, já jsem Husky a vítám vás u dalšího videa. No a dneska si ukážeme nějaký pokrok, co se tady udál. No vidíte, že jsem začal dělat takovouhle chodbu, to tady chci nechat, prostě podle mě to vypadá docela dobře. Bude to takhle symetrický, tady bude vchod do vlastního hradu a tohle bych ještě nějak moc neřešil, protože vůbec ještě nejsem si jistý, jak to udělám. Já když jsem to stavěl, tak ty věže jsem posunul o jeden blok, tady tam ta věž byla posunutá o jeden blok sem, takže já postavil celý tohle sto a pak jsem to musel celý zase zbourat a posunout jenom o jeden blok. Já myslím, že mě z toho asi trefí veverka oříškem, ty vole, fakt jako úplně hrozný. Ale co jsem ještě chtěl tak nějak udělat je, že jsem chtěl jít do dolu a ukázat a vysvětlit jednu důležitou věc. Ve zprávách se mi objevilo, že mi někdo nevěří, že jsem si natěžil ty diamanty, je tam teďka tak nějak zhruba dva staky, teď už si nejsem jistý. Vím, že jsem tam před chvilkou byl, ale nevím. Tady tu farmu jsem trošku teda vylepšil, že jsem tady dal ještě prout, aby to takhle svádělo ten kaktus na jeden blok, abych prostě jenom přišel, počkal si, až tady ten kaktus dojde a prostě vezmu ho. No a co teda jsem chtěl ukázat je, že opravdu jsem ty diamanty natěžil, protože ono to vůbec není těžký. A vidíte, že ten můj branch mine je docela rozsáhlej. Možná, jestli jsem to přešel nebo ne. No a tady jsem vlastně dělal takovou delší chodbu. No delší, ona je stejně dlouhá asi jako ostatní, možná i kratší. Ale prostě jsem chtěl najít nějaký diamant. A bych vám mohl ukázat, že vážně to není tak těžký mít dva staky dia a poctivě si je natěžit. Jako, nevím no. Ještě mi to připadalo, že já se mám snad obhajovat za to, že on to neví. Takže, kde to je? Tam jsem dal ten... Takže já opravoval úplně něco jiného. Super. Takže, je tady dva, čtyři bloky, jo. A mám z toho... Mě vypadlo dokonce 3. Mám z toho 8 dia, to znamená dvojnásobek. Jo. Tady vedle je hned další, a kde jich je 6. Kdy oni padají i 3, tak je asi jenom vyšší pravděpodobnost, že vám vypadnou 3 u toho Fortune 3. Mám jich 18, takže z těch 6 mi vypadlo 10. Takže jako pár takovýchhle ložisek, a kdybych měl ještě o něco větší Fortune na té trojce, tak určitě to bude padat ještě častěji. Takže, jako, není to tak, On je tady slime chunk! Děláte si prdel, on tady je slime chunk, já se z toho asi stvrknu! To je boží, sakra! To je super! Tady je slime chunk! Já se z toho asi, wow! Hele, tak už vím, co bude v příštím díle. Do Praha, je tady je normálně slime chunk. Příště stavíme slime boli, ano. Ne farmu, ale slime boli. Kurva jíčka snáší. Já musím přesně zjistit, jaký chunk to je, ale... Ty kráso, tady je slime... Tak to funguje. Kurňa, to je boží. Wow. Tyjo. Tak to budeme mít slime bolu, jak budeme potřebovat. Já samozřejmě jsem nechtěl říct nějaký takový sprostý slovíčko. Ale ty kráso! Oni fungují slime chunky. Já se z toho fakt asi... Wow. To je boží. Hele, tak tohle je super zjištění. Nenašel jsem to, když jsem to hledal, tak nikde, co jsem se díval, tak to nebylo uvedený, že fungují slime chunky. Ale ono to funguje, to je úplně boží. Takže v dalším díle určitě si nachystám věci a budeme prostě normálně tady dělat farmu, sakra, se tak těším, akorát nemáme, ale to se nějak podá, to se podá, já to vyřeším nějak ledem, že by to byl dopravní systém na ledu a takhle, takže budu muset využívat tu ledovou farmu, no to nevadí, to bude v pohodě, sakra, ale to jsem rád, že to funguje, tyjo, to jsem ani fakt nevěděl, že tady ten slime chunk je, musím se podívat přes nějaký program, abych určil přesně jeho velikost, protože to je důležitý. A ne velikost, polohu, tak. Velikost není důležitá, chunk má furt, myslím 25x25 bloků. No 50x50, sakra. Bych si měl zjistit. Ale ty kráso. Tak jo, tohle je fakt super.
No, to si necháme na příští díl, takže počkat, musíme se dostat zpátky. No, abych nezapomněl řeč, tak vůbec není teda těžký si nahrabat dva staky diamantů. Obzvlášť, když je to z takovýhodle dolu. Já tady jsem docela často furt něco kopu a když se podíváte, tak ty chodby jako uznávám, nejsou nejdelší. Samozřejmě bych mohl dělat delší, ale já jsem se rozhodl, že jich budu dělat radši víc. Já mám je vlastně na oba směry a jdeme nahoru. Já si tady vezmu svůj úžasný a dokonalý, nevím, se musím najest, sakra, mečík. A půjdeme to, půjdeme hezky někoho zabít. Kdybychom měli level 30, tak by to bylo super. Ale to asi se mi teďka nepovede. Se snažím to hodně tady osvětlit, protože nechci tady mít zombíky. A jakmile tady budou hradby, tak za těma hradbama bude všude světlo. Prostě nebude možno, nebude možný, aby se tam někdo spawnul, nějaký zombík nebo tohle, protože prostě já to fakt chci udělat tak, aby neměli šanci se spawnout. Akorát ještě přemýšlím nad tím, jakým systémem to budu osvětlovat. Napadly mě ty. Počkat chvilku. Tak, napadly mě dvě věci. Jednou věcí je, že bych mohl dělat jakože normálně klasicky torčky, nebo se pokusit nějak zamaskovat, a nebo mít redstone lampy a nechat to napojit na senzor světla a v noci, že by to vlastně začalo svítit a ve dne by to nesvítilo, což by bylo fakt hezky. A mohl bych tam dát nějaký zpoždění, aby bylo prostě vidět to rožnutí, než by se rožnuly třeba hradby. Až potom ten vnitřek. To by mohlo podle mě vypadat fakt dobře. Ale to je tak nějak plán do budoucna. Nicméně bych vám chtěl poděkovat, protože já teďka poslední dobou mám takový divný období, že se mi moc nechce ani natáčet, nemám na to ani čas a tak, ale snažím se do toho zase zpátky dostat. A děkuju vám za tu podporu, že prostě i když si mám nějakou tu pauzičku, že třeba nevydám jedno, dvě videa, takže jste tam pořád, jako, že se na to pořád díváte. Takže to je super. Ale počkat. Mám 21, to vůbec nejde. Level 21, ale vůbec to nejde. To je nějaký pomalý. No jo, musíme si udělat nějakou... koukneme do té potrapky. Když už jednu máme, tak bychom ji mohli pak opravit. No, respektive já bych ji měl opravit, protože... Tak jsme tady. No, farma moc nefunguje, ale to nevadí. Takže už máme plán do dalšího videa. Já vám děkuju, že jste se dívali až do konce. Tohle to bude trošku ustřihlý, ale... co se dá dělat? Doufám, že se vám video líbilo. Jestli ano, tak samozřejmě zanechte like. Budu rád za sdílení, komentář a odběr. A uvidíme se u dalšího videa. Zatím čau.